Dobrý den, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Za vodou, samozřejmě i s Vojtou. Hezký den ode mě. Dnešní náplň tohoto dílu bude trošku taková jiná, protože Vojta rozjel nový projekt na sociálních sítích, respektive teda na LinkedInu, který má za cíl získat zajímavý data o tom, jak vůbec veřejnost vnímá finance a taky trošku změnit pohled na to, jak finance fungují a otevírat oči široké veřejnosti. Přesně tak. Já vlastně mimo toho, že děláme podcast vlastně Za vodou, tak jsem aktivní na sociální síti LinkedIn, která je víc jako pracovní, a vlastně jsem tam už několik let publikoval své postřehy, odborné články nebo posty z oblasti financí, s tím, že jsem zjistil, že lidi tam nejvíc baví vlastně ankety na téma ať už finanční nebo i z jiných oborů. A tak jsem se rozhodl, že vlastně tím zkusím mezi širší společnost právě dostat nějaké finanční podvědomí a nějaký tvrdý data, čísla, srovnání. Takže jsem začal 2 týdny zpátky s tím, že každý den ráno vždycky většinou v 7:15 vyjde nová anketa na téma finanční gramotnosti, kde rozebíráme různé věci z českého trhu, případně statistiky jako celkový data ze sociálky nebo ze sociálky, a nechávám lidi vlastně typovat, hádat nebo vědět 1 ze 4 odpovědí, která je ta správná. Bavili jsme se tam o inflaci, bavili jsme se tam o invalidních důchodech, řešili jsme tam další věci tohoto typu a sleduju i zároveň, jak relativně zkušení posluchači a čtenáři vlastně dokážou tipnout, jak ty situace jsou. No a kdybys to měl takhle v průměru nějak jako říct zatím, jak to vypadá, tak ty typy jsou spíš jako správnější, nebo jak to na tom jako... Je to vlastně jako zajímavý, protože jsou 4 odpovědi, víc jich tam nejde a ono to tak rád nemůžu, takže vlastně, když by to bylo random, tak by to mělo být 25% na jakoukoliv jako odpověď. A berme, že moji čtenáři jsou tak z 1/4 až 1/3 finanční poradci nebo lidi přímo z finanční branže a zbytek čtenářů jsou většinou buď podnikatelé nebo proaktivní lidi, kteří se vzdělávají a to vůbec sledují. Takže ona by to vlastně měla být z pohledu celé společnosti jako České republiky spíš ta výrazně vzdělanější část této oblasti. Takže by člověk čekal, že tam jako ty odpovědi budou hodně dobrý. Ale jsou otázky, které nejsou. Jakože dneska zrovna, tím, že máme 10 anket za sebou a dneska byl 11. den, tak jsem dával anketu, ať si lidi tipnou, kolik zatím tipující jsou schopní dávat správné odpovědi. S tím, že prvních 5 anket už je uzavřené, já tam vždycky dám na tu odpověď týden, takže ty už vlastně vím, jak dopadly. Druhých 5 mám nějakou představu, protože ono pak většina lidí hlasuje první, druhý den, pak už to je jakoby míň. Ale jsou odpovědi, kde třeba to bylo 70%, kolem 70% byla správná, a pak jsou odpovědi, kde fakt to bylo i možná pod 25%, to znamená vyloženě to byla jako náhoda ve smyslu toho, že tak nějak se to rozdělilo celoplošně. Já zase musím říct, že hlasuju taky, ne teda u všech, ale u těch, co se mi jako objeví tam, tak hlasuju a musím říct, že to nejsou někdy úplně jednoduché otázky. Jo. Tak tam byla tam třeba inflace, a všichni tak nějak víme, že je plus minus kolem 3%, 2,5, 3,5, něco takového. A jednou tam bylo lehce kolem 2%, pak 2,8, pak 30, 36 a pak tuším 4,12. Takže tam jako to třeba bylo těžký, protože člověk, co to trošku sleduje, tak bude vědět, že nebyla kolem 2%, ale nebyla kolem 4. Ale jestli to je 2,80 nebo 3,36, tohle anketa je uzavřená, je to 3,36 a upřímně teď to vím, je to 20letý průměr, byl ten dotaz, ale kdyby se mě někdo zeptal půl roku, rok zpátky, tak já bych přesně taky tam to měl padne mezi těmi odpověděmi. Někdy i chápu, že to není jednoduchý, zároveň tam pak je zajímavý sledovat spíš, jestli většina lidí dá jednu nebo druhou, kde beru, že obojí je plus minus dobře, protože to je blízko k těm 3%. A jako, jestli víte, že dlouhodobě kolem 3% napadne vás, že to teď asi trošku míň a reálně to je trošku víc, tak je to v pohodě. Jste jako vzdělaný člověk v této oblasti. A pokud by se tipli při 4 nebo kolem 2, tak jste jako víc mimo. Takže tady vlastně, i když se to nedají dobře, dali by se tu druhou variantu, tak to beru, že vlastně ten přehled máte. Ale pak jsou
otázky, kde vyloženě ta jenom jedna odpověď je jasně správná a ty rozdíly jsou velký a i tam se dost lidí jako netrefí. No a kdyby si chtěl někdo ještě zatipovat, kolik těch anket ještě máš vlastně naplánovaných? Ještě to bude trvat nějakou... Teď proběhla první 10, bude další a já uvidím, jak dál bude zájem a zároveň, aby jsme se neopakovali. Ale jako, když bych chtěl ambiciózní cíl, tak si myslím, že není problém v dnešní době z myšlenek, který tam mám s brainstormingem s váma nebo s AI, dohromady doladit třeba 100 anket. Ale určitě, co vím, tak jich vydám teďka 20 až 30, jako 30 bude jednoznačně, takže to poběží ještě minimálně měsíc, kde nám doběhne další, jako chodí to vždycky v ty pracovní dny, takže další vlastně 4 týdny by běželo dalších 20 anket a pak budeme řešit, my z toho chceme to řešit i jako e-book a případně i webinář, kde pak mimo na tom LinkedInu nám hlasuje asi nějakých 200-300 lidí nejčastěji. Ale pak to chceme dostat právě i příklad, dokážu si představit do škol, do zaměstnání nebo online prostě webináře pro veřejnost s tím, že buď ty otázky úplně necháme, nebo v čase nějaký třeba upravíme, aby to bylo víc specifikovaný, co je správně, co je dobře, co je špatně, třeba aby ty informace to bylo jednoznačnější. Protože někdy si s tím hraju, že když tam mám vzdělanější publikum, tak to tam dám těžší, ale pro veřejnost jsme trošku upravili. No a jeden z těch důvodů, proč ty ankety děláš, tak je právě ta finanční gramotnost. My tak nějak víme, jak to jako v Česku je, ale proč to vlastně také? Kde jsou za tebe jako ty chyby a myslíš, že si vůbec lidi třeba tím něco uvědomí vlastně? Nebo to jako tak přejdou? Já než to začalo, tak jsem tam dával předtím jednu anketu, která byla celá o tom, jak byste sami sebe zhodnotili jako ve škole známku 1 až 5, kolik si dáte ve finanční gramotnosti. A vlastně, když bych vzal jedničkáře, dvojkaře, tak to byla absolutní většina jako těch typujících a přijde mi to mimo. Já sám jsem chvilku pochyboval, jestli sám jedničku, jestli sám 1 minus, protože nějaký návyky, třeba dobrý, vzhledem k tomu, co vím, co dělám, tak zase proti společnosti, tak si tady v tom dovolím tvrdit neskromně, že si tu jedničku asi zasloužím, ale u hodně lidí, kde pak vidíme, že půlku těch otázek odpovědí jako špatně, a často jako to hodně špatně, ne, že tu druhou nejbližší odpověď, tak je vidět, že tu funguje Dunning-Krugerův efekt, že lidi se často přeceňují, že ty, co vědí méně, tak si myslí, že vědí jakoby víc. A ta pointa je v tom, že je to vlastně hravá forma, která těm lidem začne do hlavy dávat ty správné odpovědi a to vnímání toho světa. Že vlastně myšlenky jsou dvě. Jedna, že dlouhodobě na LinkedInu finanční ankety mají vyšší dosahy reakce od lidí a podobně, než jenom psaný vzdělávací text. Prostě lidi baví typovat a pak čekat na ty odpovědi a vzdávat se tou formou. Takže prostě bych tady použil Kobenského jakoby škola hrou. To znamená, v rámci toho porovnávání se, hraní se, typování se lidi učej. To je jedna věc. A druhá věc je, že mám v plánu právě udělat z toho ten e-book nebo případně i knihu, akorát při běžném režimu práce s klientama, práce na centrále síruje sebevzdělávání a podobně, abych já byl schopný si udělat čas a energii na to, že udělám knihu, je jako teď nereálný. Za to, když budu každý den 5krát týdně tam dávat ankety, pak je vyhodnocovat, psát tam ty sloupky se správnýma odpověďma, tak vlastně ten materiál získám a pak už stanou u Češe a může tu být materiál, který jsme schopni klientům, případně komukoliv, kdo z toho bude chtít pak koupit, vlastně jako dopřát. Hlavně ten materiál bude organický vlastně, že to nejsou jenom naše myšlenky, ale přímo fakta přímo z trhu vlastně. Jsou to fakta z trhu a zároveň tam jsou i ty reakce jako lidí, že někde může být zajímavý. Totiž druhá přidaná hodnota, u některých těch anket se pak rozvíjí hezká diskuze pod nima. V komentářích, že lidi něco doplní, zeptají se, proberou, co trápí je. Teď tam s někým se i bavíme, že pravděpodobně zahájíme spolupráce jako nad portfoliem jeho osobního, protože tam zaujali nějaký výstupy nebo to, jak nad tím uvažujeme, takže si sedneme a probereme to konkrétně k němu. To znamená, tam pak to může být ta přidaná hodnota vlastně ještě výrazně hlubší, že jsou lidi, kteří se tam uvědomějí, že vlastně nad tím přemýšleli buď špatně, anebo prostě bych teď chtěli přemýšlet jinak. No a ty témata, jestli nějaký třeba můžeš jmenovat, který už tam proběhly vlastně. První, co bylo, tak třeba bylo úspory domácností, kolik vlastně českých domácností, který mají 7 000 miliard prostředků finančních, držej na běžných spořících účtech nebo termínovaných vkladech, to znamená, kolik z toho držej v té sekci konzervativních
podinflačních nástrojů a bylo tam jestli 25, 35, 45 nebo 55%. Správná odpověď tady v tom případě anketa už je uzavřená je 55%, to znamená přes půlka všech peněz všech domácností je de facto na běžných spořících účtech. Není to, že by to bylo v investicích, v penzijních fondech, v přímých akcích nebo v starých investicích přes životka. Je to prostě tady v těch konzervativních nástrojích, což je strašná škoda, taky to ukazuje, proč lidi jejich úspory ztrácejí na hodnotě místo, aby vydělávali. Mhm. No, ty výsledky tam už jsme si nějak vlastně říkali teda, že je to takový, dejme tomu pade, někdo to trefí líp, někdo méně, samozřejmě je to zkreslený tím, že ty máš spoustu sledujících, kteří jsou i z oboru, takže by to měli vědět, takže když by mě vlastně zajímalo, když to potom třeba vypustíme i do veřejnosti, do široké populace české, tak jsou zvědaví, když potom porovnáme i ty výsledky, jak to bude vypadat ještě v té další skupině, nebo v těch dalších. Třeba nejdůležitější anketa, co mě teď napadla, ta se uzavřela včera, dneska o tom budu ještě psát vyhodnocení, tak je, jak dlouho žijí čeští důchodci v důchodu. To znamená, když se dožijete důchodu, kolik let v průměru Češi a Češky žijí v důchodovém věku, pobírají státní důchod a byly varianty do 10 let, 10 až 15, 15 až 20 a víc jak 20 let. A tam tu správnou odpověď mělo pod tu 1/4, to znamená míň, než kdyby ty lidi se typli jako random a správná odpověď je více než 20 let a kdyby byl konkrétní, tak u mužů to je tuším 19,5 nebo 19,7 roku pobírají muži starobní důchod a u žen to je nějakých 29 let de facto. Takže když se paní dožije důchodového věku, tak pak pokud bude žít průměrnou dobu jako v českých poměrech, tak tam bude další 29 let. Což je strašně důležitá informace za prvý, že důchodem život nekončí, že byste měli mít pravděpodobně nějaké prostředky na to, abyste v tom důchodu, pokud by vám státní důchod nevystačoval, což většina lidí v čase nebude, pokud pak budou sami, tak abyste z toho vyžili a statisticky pak je vidět, že i ženy jsou v tom důchodu díl než muži, takže pak jsou často i třeba vdovy jako úplně sami. A další věc tam je, že což je pro mě jako kritický, klíčový téma, když v 55, v 60 si stavíte investiční portfolio, což se nám stává, tak to má být portfolio na další 25-30 let, část toho portfolia, protože vy ty peníze budete vybírat až třeba po 25 letech. Nebudete všechno vybírat za rok. Že banky nebo nějaký fondy životního cyklu to nastavují v 65, končí investiční život, pak všechno na běžný účet spořák a to je jako blbost, pokud tam máte být další 29 let, tak na spořáku se nám to strašně znehodnotí. Což bylo další téma, třeba inflace a tak dále. Takže ty věci na sebe navazují, je to strukturované i tak, aby to rozvíjelo postupně ten celkový obrázek a ukazovalo ty souvislosti, proč a jak je potřeba tím přemýšlet. Jinak ještě možná zajímavost k tomu vlastně rozdílu toho, proč muži jdou do důchodu nebo respektive stráví v tom důchodu menší čas než ženy, tak jeden ten mimo ostatní důvody tak je ten, že vlastně ženy narozený do roku 71 odcházely, když měly děti dřív do důchodu než muži, což se teda už od roku 71 maže vlastně a pro čerstvě narozené, když to tak řeknu ženy, tak už ten rozdíl vlastně nulový, takže muži a ženy chodí stejně, takže tam by se to mělo i dorovnávat vlastně z pohledu budoucnosti, ale ano, ženy se prostě dožívají víc, to tak je. Takže tím pádem i stráví delší čas v důchodu. No a třeba na začátku 90, pokud paní měla 4 děti, tak šla do důchodu v 53 letech. Takže pokud by tam byla 29 let, tak vlastně teď by bylo 82 ta průměrná doba dožití. Takže pokud měli ty děti mít, tak třeba v 54, 5, 6, 7 a v 57 maximálně. Což pokud znáte ve svém okolí takové ty babičky, které byly už v důchodu babičky v době, kdy vy jste ještě chodili do školy a dneska o 10, 15, 20 let později jsou tam furt babičky, furt bydlejí stejně a furt jsou v důchodu, tak to je přesně ono. Oni v tom důchodu byli před 60 a i kolem té 85, 90 furt ještě žijou a splňují tady ty roky. Jedna vlastně jako typující a čtenářka mi tam napsala, že má prarodiče, který byli v důchodu, tuším 37, 41 a 39 let, takže všichni nadprůměrní, takže paní má štěstí, že mají v rodině asi dlouhověkost. Zároveň pak druhá otázka, samozřejmě, jak ty poslední roky byly nebo nebyly náročný, ale
to, že se lidi opravdu dožívají i takhle dlouhý doby v důchodu, prostě je běžný. Někdo to zná ze své vlastní zkušenosti, někdo třeba vůbec ne, ale my ty data máme ze statistického buď úřadu, anebo ze sociálky, takže máme ty data jako podložený a nejsou to případy našich klientů a pár lidí, je to prostě celorepubliková statistika. A on stát vlastně kalkuluje s tím a proto se i zvedá odchod do důchodu, protože kalkuluje s tím, že v tom důchodu ten člověk má vydržet v průměru 20 let a proto se zvedá vlastně i odchod do důchodu, mimo samozřejmě i ekonomickou situaci, která samozřejmě tomu musí jít ruku v ruce, takže ten stát si ví, že si nemůže dovolit to, aby byli lidi nebo důchodci v tom důchodu 25-30 let. Neuplatí to. Neuplatí to nevychází číselně. Zároveň, když se měli lidi 53, tak řekněte dneska 53letý ženě, manažerce, doktorce, specialistce, top odbornici, že už by měla jít do důchodu a už nemůžu žít. Jako hromada žen má dneska kolem té 50, 55 vrchol kariéry, kdy bere nejlepší peníze, má největší přínos pro společnost a někdo dokonce i trochu klidně později, učitelky třeba některý a podobně. Takže to, že se ten věk zvedá, vlastně dává jako smysl z tohohle pohledu. No a co teda vlastně dál? My jsme se bavili o tom, že vznikne e-book v budoucnosti. Napadly mě teďka i ty ankety, které můžeme vlastně skrze ať už naše sociální sítě, webové stránky a tak dále rozhodit a abyste si i vy mohli zkusit na jednom místě a i s vyhodnocením toho, jak na tom jste. No a další plány? Nějaký skrze ankety? Za mě budeme z toho dělat jak buď veřejný webináře, případně i školení ještě z nějakých další edukací navíc, klidně do firem. Tam by to pravděpodobně nějakou formou placený, ale bylo by to rozšíření, to znamená lidi ve firmách nebo ve školách by si mohli udělat tu anketu, dostali by k ní nějaké vyhodnocení od nás a pak by k tomu dali ještě jakoby ty souvislosti, proč se o tom bavíme, jaký to má smysl. A tam ty varianty můžou být různý. My ještě nemáme vyjasněno, jestli tam budeme právě volit tu placenou formu a budeme schopni to dělat pro obce, práce, školy a podobně, nebo to pojmu edukačně vyloženě jako dobrosrdečný a pustíme to v nějaký třeba pilotní verzi, klidně i jako veřejně po domluvě, že bychom to dali touhletou cestou, ale ještě jako uvidíme. Nicméně ty materiály, které z toho pozbíráme, jak ty připravní z mé strany, tak případně ty odpovědi těch lidí, kteří se taky dají řešit, tak to pak ještě s Michalem zpracujeme do nějaký finální podoby a v tu chvilku bychom s tím pracovali dál. Určitě to nemá být jako jednoúčelovka, která se udělá, vyhodnotíme a dáme do šuplíku. Jakoby chtěli bychom, aby se na té platformě, v té formě těch anket dalo dál vzdělávat vlastně jako veřejnost. Super. No, tak já myslím, že asi budeme mít všechno a vy se můžete těšit na všechny projekty, které chystáme a pokud si chcete už teďka v úvozovkách zasoutěžit, tak navštivte Vojtův LinkedIn, najdete ho tam pod Vojtěch Mejzlík FA a můžete zkusit, jak na tom jste i vy. Přesně tak, každé ráno, pracovní den v 7:15 na vás bude čekat nová anketka a po týdnu je vždycky vyhodnocení, abyste věděli, jak jste dopadli a s jakou myšlenkou to bylo zadáváno. Super, takže to bude pro dnešek vše a my se budeme těšit zase příště na viděnou, naslyšenou. Mějte se hezky. Mějte se krásně, brzy naslyšenou.